Vítám vás u dalšího dílu magazínu Hopsej.cz. Dneska si řekneme něco o InMotionu V11. 27 kg. Možná jste si stejně jako já mysleli, že odpružená jednokolka má význam hlavně na nějaký terén a na podobné šílenosti, jako jste teď viděli. Jenomže, když jsem se poprvé svezl na InMotionu V11 po městě, tak jsem zjistil, že tuhle jednokolku fakt potřebuju. Je to smutný, říkal jsem si, tohle nepotřebuju žádné šílenosti, chci jenom stroj, kterým budu jezdit, zařizovat věci po městě. Já osobně totiž nejsem ten člověk, který by s tím jezdil na nějaký dlouhý výlety do přírody a takhle. Pro mě elektrické jednokolky jsou dopravní prostředek. Na poštu, do banky, nebo když máte nějakou schůzku po městě, tak nestojíte v kolonách a prostě dojedete někam rychlejc než MHDčkem a autem. Na tohle jsou ty jednokolky super. A konkrétně na týhle odpružený V11 je ta cesta úplně o něčem jiným. On je totiž problém v tom, že jakmile máte jednokolku, která jede víc než 40 km v hodině, možná už 30, jo, ale 40-50 km v hodině, tak vlastně jakákoliv nepozornost, kdy vy si nevšimnete včas, že je na chodníku nebo na cestě nějaký výmol, anebo naopak, že tam je kořen pod chodníkem a že tam máte prostě nějaký hrbolek, tak ve 40, když najedete na mírný hrbolek, tak vás to prostě je schopný katapultovat někam, jo? Když nejste připravený a včas to neodpružíte kolenama. A na té odpružené jednokolce najednou tyhle ty věci jsou mnohem víc jako eliminovaný, takže vy se cítíte mnohem bezpečnějc. I když jedete po rovné silnici, i když jedu po evropský v Praze, tak se na tom cítím fakt jako mnohem líp, protože tam máte taky jako nějaký drobný prostě nerovnosti. A vůbec nemluvím o tom právě, když narazíte na chodníku na nějaký ten hrbolek a takhle. Takže jestliže máte jednokolku, nebo si uvažujete o jednokolce, která bude jezdit prostě 40-50 km v hodině, nedej bože, ještě rychleji, tak určitě jako do budoucna bych zvažoval to odpružení, protože samozřejmě jednokolka, která je odpružená, bude vždycky dražší, než ta, která to má napevno. Ale neberte tu investici jenom tak, že si jako platíte za nějakou jako věc do terénu. Berte to tak, že je to investice do bezpečnosti, do vaší bezpečnosti. Protože jeden výmol na silnici, za váma jede auto, může to dopadnout blbě. S tou odpruženou jednokolkou je to hned bezpečnější. Takže to je asi nějak hlavní můj vzkaz po prvních pár dnech testování tady V11, abyste věděli, že není to opravdu jenom komfort, ale je to i ta bezpečnost. Takže vyzkoušejte, kdybyste to chtěli vyzkoušet u nás na Hopsej.cz, tak není problém se domluvit. Přijímáme předobjednávky, možná, že v době, kdy koukáte na tohle video, tak už nejsou předobjednávky, ale už je to v plném prodeji. Pakliže V11 najdete někde levněji, tak nám neváhejte napsat. My určitě tu cenu dorovnáme, anebo budeme ještě levnější. Budeme se na vás těšit, rádi vás na té jednokolce naučíme. A těšte se brzo na nějaký ucelenější test, kde vám ukážeme i jednokolku v noci a v nějakých dalších situacích. Tohle je opravdu jakoby moje pocity po tom, co jsem měl možnost vyzkoušet si V11 na pár dní. Jo? Čekejte nějaký další test. Takže nás sledujte, odebírejte. Budu se těšit do dalšího dílu Hopsej.cz nebo ještě lépe na nějakým pojezdu nebo na setkání u nás. Ať se vám daří, ať to frčí. Já už taky frčím. Čau. Teď už jo. Ahoj.